želva hodně honí. Když vyšla želva, to bylo v roce 68, a já jsem jí dostal, tu desku, jednu, tuhle, tak jsem s ní šel po ulici, jako pav, byl jsem pyšnej, že mám první svoji LP desku. A tak jsem to jako nenápadně těm chodcům ukazoval, nikdo si toho samozřejmě ani nevšiml. Měli jsme takovou partu na Vinohradech s klukama a chodili jsme poslouchat desky, a tam nás vždycky sedělo kolem, leželo na zemi, kolem velkého popelníku a hulili jsme, tam bylo nějakých 18, 19 let, a pouštěli jsme muziku. A měli jsme kamaráda, který měl přísun těch desek, takže vždycky jednou za týden byl poslech. Tam jsme šli a poslouchali jsme muziku. A jednou nás vymátli policajti a byli jsme na výslechu a byl z toho hrozný malér a v podstatě nám to zakázali. Protože ten člověk posílal takové pozvánky a tam vždycky napsal bačkory sebou, jo. Protože samozřejmě jsme se přezouvali a policajti měli pocit, že to je nějaká šifra, že to je nějaká lumpárna v tom, co to vlastně znamená. A proč se mě ptali na tom výslechu, co to je bačkory sebou, to bylo směšný. Svoji první desku, kterou jsem dostal, to je deska z roku 58. To mě bylo 16 let. Král rock and roll Elvis Presley. To na té flešce fakt neuvidíte. Říkal jsem si, že bychom si měli pustit Hound Dog, to je takový ostrý rock and roll. You ain't nothing but a hound dog, girl, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no... Tak to byly ty první začátky, no a pak se začalo ty desky trošku sbírat, ale ono to bylo obtížný, že jo, u nás se vlastně LPčka prakticky cizí prodával jenom v rámci jakýchsi klubů. A to byla ještě vždycky nějaká limitovaná edice. No a tady mám teda svůj archiv, na který nešám, protože se přiznám, že nejsem velký posluchač. Já jsem skladatel a mě to vždycky zavede jinam. Když poslouchám nějak moc jednu desku, tak mě to pak zavede jinam a zjistím, že skládám jinak, než bych chtěl. Tak si na to dávám pozor. Tak tady asi my jsme vždycky říkali, ne kolik máme kusů, ale kolik máme metrů. Tak tohle je tak 2 metry LPček, jo. No tak co bych vám mohl tak ještě ukázat, mám tady toho hodně, no. Tohle to jsou olympický vinily, které jsme vydali za ty léta, převážně teda. Některý jsou už v reedicích, tady se tam bloudil Beethoven, nějaká symfonie. Tak další desku tady mám, to jsou Beatles, Abbey Road, to je známý. Byli jsme tam s kapelou před pár lety. Byli jsme to u Abbey Road u studia, vyfotili jsme se tam, pořád tam byly ty fronty lidí, kteří se tam chtěli vyfotit na tom. Já mám strašně rád písničku Something. Something in the way she moves attracts me like no other lover. Dneska zvláštním způsobem se to LPčko ten vinyl vrátil. Já vlastně nevím proč. Pravdou teda je, že mít v ruce pěkný vinyl nebo CDčko je prostě rozdíl. Jak psychický, tak fyzický, tohle to drží v ruce. Ta fotka je krásná, jen v laminovém obalu, má prostě hloubku, ta grafika je tam pěkná a ta deska, bychom to brali jako posvátnou věc, to se nikdo toho nesměl dotknout. Na to byly všelijaký čistící vodičky, hadříčky. Takže my jsme to brali a opravdu jsme to nesli a všichni koukali, jestli náhodou se toho nedotkne. Ty se z toho dotk, ty jsi to znehodnotila, tak teď to položilo, teď ta přenoska, ježiš, to škráblo, ježišmarja, všichni omdlívali, tak se to položilo. Teď to začalo chroptět chvilku a pak to spustilo, to byla nádhera.